Vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji první společnou schůzi obou komor parlamentu České republiky v 9. volebním období zde ve Vladislavském sále na Pražském hradě a všechny vás srdečně vítám. Dovolte mi, abych mezi námi uvítala nově zvoleného prezidenta České republiky, pana Petra Pavla. Vítám zde všechny vzácné hosty, kteří přijali naše pozvání. Zejména vítám manželku paní Evu Pavlovou a další členy rodiny, prezidenta Miloše Zemana a paní Ivu Zemanovou, prezidenta Václava Klause a paní Livii Klausovou, paní Dagmar Havlovou, předsedu Ústavního soudu pana Pavla Rycheckého a paní Helenu Rycheckou. Vážení přítomní, v přímé volbě prezidenta České republiky byl zvolen prezidentem republiky pan Petr Pavel. Na dnešní společné schůzi obou našich komor složí prezident republiky ústavou předepsaný slib. Slib prezidenta republiky je jediným bodem pořadu této schůze. Podle článku 59 ústavy a paragrafu 81 jednacího řádu poslanecké sněmovny složí prezident republiky slib do rukou předsedy senátu na společné schůzi obou komor. V souladu s článkem 55 ústavy se tímto aktem prezident republiky ujímá úřadu a zároveň začíná jeho pětileté volební období. Vážený pane prezidente, dnes složíte do rukou předsedy senátu pana Miloše Vystrčila ústavou předepsaný slib. Prosím proto, abyste spolu s předsedou senátu přistoupili ke stolu, na němž leží ústava České republiky. Pane prezidente, prosím, abyste nyní položil ruku na Ústavu České republiky, přečetl slib prezidenta republiky, poté podáním ruky a následným podpisem tento slib potvrdil. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí.
Vážené dámy a pánové, nyní zazní státní hymna. Děkuji a prosím předsedu Senátu, pana Miloše Vystrčila, aby zaujal své místo. Nyní předávám slovo prezidentu republiky. Vážení ústavní činitelé, vážení předchůdci v prezidentském úřadu, vážení hosté, moji blízcí a rodino, milí spoluobčané. Uplynulo téměř přesně 6 měsíců, kdy jsem vás v Písecké brány žádal o důvěru ve volbách. Do kandidatury na úřad prezidenta jsem se pustil díky důvěře a podpoře mého nejbližšího okolí. Na začátku jsme tvořili malý tým. Postupně to byl širší tým a rostoucí počet podporovatelů ve všech krajích a krajanů v zahraničí. Až jsem se letos v lednu postavil před zaplněná náměstí v Čechách, ve Slezsku i na Moravě. Do volebních místností jste přišli, abyste řekli dost chaosu a otevřeli cestu vůli společně hledat řešení. Díky vám můžeme přispět k návratu hodnotové politiky. Díky vám pravda znovu zvítězila. Volbami skončila práce volebního týmu, ale začala práce mnohem složitější a delším pro nový tým. A tím novým týmem jsme dnes my všichni. Patří do něj lidé, kteří mě volili, ale i ti, kteří mě nevolili, nebo kteří vůbec nepřišli k volbám. Společně čelíme stejným problémům a jedině společně se s nimi také dokážeme úspěšně vypořádat. Slíbil jsem, že do vedení naší země pomohu vrátit důstojnost, respekt, slušnost a další hodnoty, které v posledních letech ztrácely na významu. Jako bychom na ně rezignovali v důsledku toho, že hlavním kritériem posuzování našich činů i osobností se stal úspěch. Bez ohledu za jakou cenu a na úkor koho byl dosažen. Často nám to bohužel zdůrazňovali i nejvyšší představitelé státu. Příležitost tak dostávali populisté, kteří svůj vlastní úspěch a vliv opírají o lži, manipulaci a zneužívání strachu. Já ani můj tým jsme na tuto hru nikdy nepřistoupili. Vážím si toho, že rekordní účast ve volbách a jejich výsledek ukázali, že i vydáváte přednost pravdě a slušnosti před nenávistnými útoky a překreslováním reality. Když politici nastupují do funkcí, často mluví o 100 dnech hájení.
Předchází tím případné kritice za vlažný start. To by mě nebylo vlastní. Raději budu kritizován za příliš aktivní start. Proto brzy zveřejním svůj plán konkrétních cílů na prvních 100 dní ve funkci. Místo slov mě tak můžete posuzovat podle skutků. Stejně silná jako můj mandát z přímé volby je i tíha vědomí vašich očekávání a pocitu odpovědnosti za jejich naplnění. Role prezidenta je nejtěžší právě tam, kde končí rozsah jeho pravomocí. Je fér přiznat hned na začátku, že z tohoto důvodu na mnoho problémů sám nestačí. Budu ale aktivně hledat cesty ve spolupráci se všemi, kdo k takovým řešením mohou přispět. A všechny kroky, které vykonám, jsem připraven vysvětlovat a komunikovat. Zdůrazňoval jsem, že pracovat budu hlavně v Podhradí. Budu pokračovat v návštěvách regionů, abych na vlastní oči viděl a poznal, jaké problémy vás pálí nejvíc. Abych dopřál sluchu těm, kdo mají pocit, a někdy oprávněně, že jim nikdo naslouchá. A spolu s odborníky, vládou a parlamentem budu hledat řešení. Podniknu konkrétní kroky, aby se Pražský hrad více otevřel občanům, kulturním, společenským a vzdělávacím akcím a aby se na hrad vrátila srozumitelná, transparentní a pravidelná komunikace. Se vší vážností vnímám současné obavy z ekonomické a sociální nejistoty. Chceme-li dlouhodobou prosperitu, je potřeba ekonomice vrátit zdravé základy a rovnováhu snížením inflace a výrazným snížením schodku veřejných financí. Budu naslouchat odborníkům a podporovat opatření, která to umožní, ačkoliv budou někdy bolet. Znakem vyspělé země, a já Českou republiku za vyspělou považuji, je solidarita. Vnější i vnitřní. Musíme být schopní a odhodlaní poskytnout pomocnou ruku těm, kdo si sami pomoci nemohou. Při nápravě systémových problémů, bez které se objektivně neobejdeme, jako je dlouhodobá neudržitelnost stávajícího daňového nebo důchodového systému, bude nezbytné ne plošně, ale adresně směřovat pomoc těm nejzranitelnějším. K dlouhodobé prosperitě také potřebujeme podporovat inovace a investice do nových technologií a posunout se díky nim k moderní ekonomice s vysokou přidanou hodnotou. A tím i k vyšším mzdám a životní úrovni. Už roky nám ale chybí vize, jak tyto dobré úmysly naplnit konkrétními kroky. A netýká se to jen ekonomiky. V uplynulých měsících jste vytvořili vlnu naděje a energie. Byl bych rád, abychom ji využili pro tvorbu společné vize pro Českou republiku. Tento proces bych během svého prezidentství rád zahájil. Naše reakce na krize posledních let, ale i prezidentská volba mě přesvědčili, že se umíme sjednotit za jeden cíl, přestože vidíme různé cesty k jeho dosažení. Jen potřebujeme tu jiskru odhodlání, že to má smysl. Není pravda, že je na to naše společnost příliš rozdělená. Spíše jsme si jen zvykli více mluvit o tom, co ji rozděluje. Narážíme na ostré hrany a upozorňujeme na problémy, které mezi nás vráží klín. Přitom bychom měli mnohem více mluvit o tom, co nás spojuje. Spravujeme stejnou zemi, mluvíme stejným jazykem. Toužíme po bezpečí, ceníme si svobody a demokracie. To platí od Krásné až po Bukovec, od Volendavy až po Vyšší Brod.
Jsme všichni občané této krásné země. V každém z našich krajů žije mnoho lidí s jasnou představou, jak naši zemi posunout kupředu. Ale něco je brzdí. Předsudky, nedostatek odvahy nebo zbytečná byrokracie. Někteří tvrdí, že jsme příliš malí, aby byl náš hlas ve světě slyšet. Nebo slabí, abychom změnili názor silnějších partnerů. Ten pocit možná plyne i z toho, že historie k nám nebyla vždy úplně milostivá. Přeji si, abychom tento stín spolu dokázali překročit. Nekomplikujme jednoduché, nevyrábějme překážky, nestrácejme čas hledáním perfektního, abychom nakonec neudělali nic. Už mnohokrát jsme ukázali, co umíme. Nedávným příkladem je úspěšné předsednictví v Radě Evropské unie. Buďme aktivní a přenesme to i do dalších oblastí, například i na půdu NATO nebo OSN. Nečekejme, až větší státy přijdou s řešením. Kde je psáno, že těmi rozumnějšími a schopnějšími jsou vždy ti největší? Budu považovat za úspěch, když se za dobu mého prezidentství zvýší počet lidí, kteří se nenechají odradit nejistotou. Když něčemu věříme, musíme vystoupit z komfortní zóny a jít za svým cílem i v případě, že šance na úspěch je malá. Protože pokud člověk srdcem cítí, že to tak má být, nebo když mu rozum říká, že je to tak správné, může sice jeho plán narazit jednou, dvakrát, ale nakonec se to povede. Jsme země střední velikosti s unikátní polohou uprostřed Evropy.